Krátký časový prostor si nastavili bike nadšenci na vybudování nové trekové dráhy v Markvartovicích. Stojíme na křižovatce, kde jsme k staré cyklotrase dobudovali novou, která vede směrem na Utkeřovice. A protože každé takové křížení by mělo odpočinkovou zónu, tak jsme tady postavili tady tuhletu hezkou chaloupku. No a pak přišli naši kluci z obce, že by potřebovali trekovou ještě dráhu. Dráha bude navazovat na stávající cyklostezku. Prodloužení s různými přírodními překážkami a klopenými zatáčkami se bude svažovat až ke sportovnímu areálu. To, co tady vidíte, je nějaký trailík, který vlastně se táhne takovou nízce klesající oblastí. Je to vybudováno z hlíny, jedná se vlastně o teď takový současný asi největší trend ohledně MTB kol, je to horských kol. Obec zabezpečila materiál, práce a provedení už je na milovnících tohoto sportu. Ti čerpali inspiraci na různých trailových trasách po republice. A je to v podstatě taková dráha na kola, kde člověk to může projet si bezpečně rovně, nebo si může skočit, může různě jakoby v klopenkách různě to zdolávat, tyhle ty překážky. A tento trail je vlastně určený pro věkové skupiny od 5 let až po XX. Tak jak člověku prostě stačí energie, takže je to bezpečná věc a určitě si myslím, že to bude mít tady v obci Markvartovice velký úspěch. Celou tuto akci začali v tomto týdnu, no a chtějí být během příštího týdne hotovi, tak jsem sám zvědavý, jak se jim to podaří. Držím jim palce, držím to, ať to počasí tady bude, jak je, ať jim to neprší, ať se to podaří celé postavit. A jsem za to jim velice vděčný, že se do této akce pustili. Je to vlastně taková akce Z, kdy obec uhradí náklady za stavbu, materiál, stroje, no a kluci do toho dají to své. Na novou cykloatrakci bychom se podle plánu měli těšit již v půlce srpna. Z Markvartovic Lenka Racko.